zraněný provozní slepotou. Ale... Moment! Oni tě mají rádi, to jo. Ale zároveň tě mají až po krk. Oni si tě váží a přitom si o tobě myslí, že jsi starý konzervativní dědek. Takový je to všude, takový je to na celém světě, takový je to u nás na klinice prostě všude. Ladislav Frej, doživotní ortoped z nejslavnějšího českého lékařského seriálu, ve svých 70 letech bilancuje. Pojďte s námi sledovat unikátní dokument o jeho životě. Syn Hostinského odmala obdivoval divadlo, ale který z rodičů nesouhlasil s jeho rozhodnutím stát se hercem? Jak jsem vlez do toho divadla, tak mě to okamžitě uchvátilo a už jsem věděl, že u toho zůstanu, že to chci dělat. Mamince bylo 90, ale moc si ji neužil. Proč se více než desetiletí nemohli vídat a shledali se až po dlouhém odloučení? On prostě jí samozřejmě x let neviděl a nevěděl, jestli vůbec kdy jí uvidí, ona nevěděla, jestli kdy jeho uvidí. Manžel legendární Věry Galatíkové. Ale věděli jste, že ještě před ní byl celkem třikrát ženatý? Které další slavné herečky si jej odvedly k oltáři? Pak už jsem se uklidnil a už to bylo všecko v nejlepším pořádku. Sledujte unikátní vyprávění životního příběhu Ladislava Freje. Škoda, že už nemáme králíčky. Co s králíkama, králíci jsou blbí. V rodině brněnského Hostinského je 26. listopadu 1941 rušno. Manželka Františka rodí. Do pochodu okupantů se ozývá křik jejího prvního dítěte. Hrdý otec může být šťastný. První žena mu před časem umírá a zanechává po sobě dceru Anu. Dnes může pohoupat na rukou svého prvního syna Ladislava. Zanedlouho k němu přibude dcera Zdena. Malý Láďa prožívá dětství obklopené ženami. Ani dospělost na tom nic nezmění. Ladislav Frej, přitažlivý herec s vrozenou galantností, muž s hlasem, který nesnese odpor. Říkáš si mlinář, ale dosud ses ničemu nenaučil, jenom zbůh darma lajdáš a utrácíš. Ty mi to nekáš. Nebýt ve mlíně, Laci, zle by to dopadlo s řemeslem. Nech toho, stárku. Však jenom pravdu říkám. Hospodářem ho volají, ale on dovede jenom po hospodách hospodařit. Otec byl hospodský, maminka samozřejmě dělala v hospodě s ním, takže kšeft byl na prvním místě, to je řehole. A tak trošku těžko jsme to nesli, protože naši na nás neměli moc času. Ale budiš řečeno ke si otci, ten jakmile měl nějaký volno, tak nás okamžitě sebral a vyrazil s náma někam. Bral mě na loď vždycky na přehradu. To kdyby tenkrát maminka věděla, jak jsme jezdili, tak by ze šedivěla, protože otec mě vystrčil z okna. Posadil mě na takovej parapet na té lodi a dal mě kolem pasu pásek. A držel mě, abych se neutopil. První kormidelníku velím zvýšit rychlost o 5 uzlů a jednu dvojitou kličku. Rozkaz, kapitáne. Na loci. První kormidelníku harpunu. Láďa byl takové očekávané miminko. Mně bylo skoro 7 roku. Už dopředu jsem dostala panenku, miminko, které jsem pojmenovala Ladiček. Hrozně toužebně jsem ho očekávala, i když v té době se ještě nevědělo nikdy, jaké bude pohlaví. A když se narodil, tak to byla v rodině veliká sláva. A já jsem se posléze pomalu a jistě stávala jeho chůvou. Můj syn jako dítě byl strašně rychlej. Když mu bylo 8 měsíců, tak už běhal. Nožičky měl křivý, ale běhal by jak z hadích ocásku. Nikdo ho nedohonil. Připraven? Připraven. Dostal jsem ho. Já jsem miloval kino. Takže já jsem vždycky každý večer nebo odpoledne jsem přišel k pultu, otevřel jsem si kasu, vzal jsem si 3 koruny a už jsem valil do kina. Co se mně líbilo, tak jsem viděl třeba 3x, 4x. Je tedy o 4 roky starší, takže on byl vždycky už dospělák proti mně a já na něho jenom tak koukala prostě s vykulenýma očičkama a vždycky jsem držela distanc a respekt. Tak. Aspoň takhle se tě bude někdo bát.
Pokud jde o ty divadelní začátky, tak mě se zeptal jeden můj kamarád, spolužák v 5. třídě v dětském sboru v Janáčkově opeře, potřebujeme nějaký kluky, jestli to nechci zkusit. Kolik je kluků a holek, kolik je šlapacích kol. Jak jsem vlez do toho divadla, tak mě to okamžitě uchvátilo a už jsem věděl, že u toho zůstanu, že to chci dělat. Toho je moc. Jediné slunce je jedno, a to když zajde, je noc. Věděl jsem, že musím dělat zkoušky a že budu dělat zkoušky na Janáčkovu akademii. Tak jsem se připravil a oni mě nevzali. A oni nevzali, řekli, jsi ještě moc mladý, přijď příští rok. No takže jsem řekl, že jim nedám pokoj, dokud tě nevezmu, takže druhý rok už mě vzali. No a študoval jsem na Janáčkově akademii. Rodilý Brňák se ani po absolvování JAMU nechce se svým městem rozloučit. Další dva roky působí v divadle, které má dokonce název jeho rodiště vepsané ve štítě. Z večerního Brna ale přece jen uteče. Nejdřív do Pardubic, pak do Ostravy. A po 7 letech od skončení studií konečně dobývá Prahu. Jeho první pražskou hereckou šatnu skrývá budova libeňského divadla SK Neumanna, dnešního divadla pod Palmovkou. Láďa byl velmi zábavný, nejenže byl výborný herec, ale on byl i zábavný jako spoluzkoušející, protože on měl takový jakoby humorný střívko básnický a oni tady tehdy ještě s kolegou Zdeňkem Kutilem ke každý jako aktuální situaci, nejen v divadle, ale politický, veršovali humorný nějaký poémy, takže bylo takový hezký klima pro to zkoušení. No jo, jenomže člověk je pořád trošku jak ta rybářova žena a když teda jsem byl v té Libni a ozval se nám šéf městských divadel, tenkrát to byl pan Poživil, že teda by měl zájem o to, aby nás angažoval, no tak to mě najednou zase narostly křídla, protože najednou jsem byl v jednom angažmá s panem Voskou, s Pepikem Bekem, s Váťa Beneš, to je herecká společnost, ke který já jsem jako mladý kluk na škole zhlížel jako bohům hereckým. On je schopen zcela skrytě vyrábět na jevišti věci, které jsou zcela mimo realitu, ale k němu tak nějak patří. My jsme v 80. letech hráli takové představení, kdy já jsem měl takový dramatický monolog a on přede mnou klečel na kolenou zády k publiku a prosil mě za odpuštění. A on klečel, ale zároveň mě celou dobu kousal do břicha. Zatímco vedle v portále stála jeho manželka Věra Galatíková a z toho portálu se ozývalo Laďo, ty prase, pusť ho. Tak i to je Ladislav Frej. To vzrušující, to obrovské, to fantastické na naší profesi. Ta věčná otázka. Budu? Či nebudu? A teď se dostanete do tohohle toho divadla a najednou přijde nabídka z Vinohrad. Tam byl Pepíček Bláha, tam byl Broďa, byl tam Kopecký, plejára herců, skvělejch. A člověk se najednou dostane do téhle společnosti, tak zase má pocit, že teda si polepší. Z městských divadel pražských, tedy v roce 1987, odchází Ladislav Frej do divadla na Vinohradech. Jak jednoduše Laďu popsat, ono to nejde. Jak je neuchopitelný, nepopsatelný, tak má ale své rázný způsob humoru. To je něco, co mě u něj strašně baví. On velmi rád přehazuje například odpovědnost za repliku, kterou měl říct on, ale na kterou si zaživí a nemůže vzpomenout na svého, pokud možno mladšího kolegu. A z této situace vybruslit, no hrát s Láďou divadlo je mnohdy zážitek. Projít se po prknech Zlaté kapličky patří ke snům každého herce. Ani Ladislav Frej neodolá. Realita se však představám hodně vzdaluje. Ladislav Frej zažívá na první scéně atmosféru, která podle něj do divadla nepatří. Ve chvílích zoufalství se stává zázrak. Divadlo na Vinohradech povolá zběha zpět a Ladislav Frej s úlevou nabídku přijímá. Dobrý den.
Já jsem tenkrát měl dlouhý rozhovor s dramaturgyní z Vinohradského divadla. Nějak jsme o tom mluvili, já jsem jí říkal, jaký mám pocity a co mě vadí a co prostě nemůžu nějak akceptovat. No netrval týden a volala mě Jiřina Jirásková, jestli se nechci vrátit na Vinohrady a já jsem taky v tom návalu toho, že tam o mě stojí, ještě o mě stojí, protože my jsme se nerozcházeli v dobrým s tou Jiřinou. Ona tenkrát ještě pořád byla ředitelka Vinohradského divadla a ona to nesla strašlivě těžce, že jsem odcházel. No nicméně byla natolik baba statečná, že mě to angažmá nabídla zpět a já jsem na to kejvla, nelituju toho. Mně se prakticky líbí úplně ve všem. A to neříkám teď jenom, že se tady bavíme jako o panu Frejovi, ale jako opravdu musím říct, že on mě vždycky zajímá. Vedle nich jsou Francouzi ze severu. Poserve. Co mám dělat, pane? Dokázat, že nejste srát, pane. Má něco, co by asi kdekdo z herců chtěl mít. Víte, na tu vaši profesi bych asi neměl odvahu. Myslím, tu existenční nejistotu herců, to čekání na role, takový ten věčný problém. No to my dva si stěžovat nemůžeme. No to rozhodně ne. Maminka mě strašně fandila v tom, co jsem dělal. Tatínka to strašně iritovalo a docházelo k velice častým a řekl bych dost zásadním sporům mezi nima. Vždycky jí to působila radost a byla hrdá na to, na moje úspěchy samozřejmě a do dneška je. Živio, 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 a mnoha leta, mnoha leta, mnoha leta, živio. Když jsme teď slavili jejich 90, tak to je zvláštní, ale tak to mají všechny matky, tak se ke mně chová pořád jako tomu malému smradovi. Je to takový pohlazení mateřský, který člověk potřebuje i v pokročilejším věku. Ladislav Frej pracuje v roce 1970 na kariéře v Praze. Z Brna k němu putuje překvapivá novina. Dvě osudové ženy jeho života se rozhodují, zda zůstat v okupované zemi nebo navždy odejít za železnou oponu. Sestra Zdena se po absolvování francouzského lycea bojí, že nesežene slušnou práci a milovaná maminka Františka ji nechce za oceán pustit samotnou. Nakonec se obě rozhodnou pro odjezd do Spojených států. Emigrace rodinu na dlouhý čas rozdělí. Předtím jsem byla na studiích ve Francii, tak jsem mamince říkala, mami, prosím tě, já opravdu toužím potom jít do světa. A já jsem ale chtěla dojít sama a máma v té době mi řekla, ne, já tě samotnou jít nenechám. Už jsem byla rozvedená, teď Laďa už byl taky na vlastní noze, že? Samotnou jsem ji nechtěla nechat odejít, protože nebyla ještě tak stabilní, takže jsem odešla s ní. On prostě jí samozřejmě x let neviděl a nevěděl, jestli vůbec kdy jí uvidí, ona nevěděla, jestli kdy jeho uvidí. Tak jsem byl strašně šťastný, že jsem konečně mohla poprvé v roce 79 přijet na návštěvu. To bylo po 8 letech, kdy jsem pustili. A když jsme potom chtěli, aby se vrátila zpátky a žádali jsme naše úřady o vydání zelené občanky, tenkrát měli čeští státní příslušníci emigrovavší do ciziny, měli nárok přitom, když se chtěli sem vracet, že dostali takovou zelenou občanku. No a ono to pořád nešlo, pořád jí to zamítali. Až nakonec na intervenci jednoho nejvyššího úředníka tehdejšího federálního ministerstva vnitra, ke kterému jsme se nějak dostali, tak jí byl přislíben návrat do republiky. Praha
pro Ladislava Freje neznamená jen nové pracovní angažmá. S definitivní platností se oddává ženě, po které už léta touží. Poprvé se setkávají už při přijímačkách na jamu. V pardubickém divadle zjišťují, že si nejsou lhostejní. A když po letech získá Ladislav Frej práci v Praze, jeho první kroky vedou za Věrou Galatíkovou. Sežene si adresu, zazvoní, vstoupí a už nikdy neodchází. Dlouhých 36 let trvá vztah naplněný láskou, vztah dvou silných individualit. Život, který nepostrádá napětí, jeho plodem jsou dcera Kristýna a syn Ladislav. Byli jsme do sebe velice zamilovaní, to bylo takový velice vášnivý splanutí. Oni se milovali hrozně, to bylo cejtit. Táta přišel domů, dal mámě obrovskou pusu, říkal jí miláčku, Věruško, ten jejich vztah byl musel být hrozně silný, protože to jsem cítil, to jsme cítili oba dva s Kristýnou, že se mají strašně rádi, že na sebe nedají dopustit. Já jsem brala Věrušku jako další sestru mojí, prostě ta zapadla do toho okamžitě, jako do toho našeho rodinného klanu. Tam nebyla chyba a já jako Věrušku mám strašně ráda a vždycky jsem ji měla ráda. Oni k sobě patřili, oni bez sebe nemohli být, že se vždycky k sobě vrátili zase. Tam to bylo jako voda a oheň, ona byla klidnější a on výbušnější. Ona byla taková tvrdá valašská palice, což mě na ní na jednu stranu bylo velice sympatický, ale když došlo tak k nějakému konfliktu a když jsme o sebe křísli, tak to byl tvrdý souboj. A po večerech se museli stihnout premiéry a udržovat společenské kontakty. Ale no tak, nebuď trapná. A co ty o tom víš? Já jsem byla s holkou doma. Co si budem? Jako já myslím, že to je tátova životní láska určitě. V tom byla jediná. Že měl táta nějaký úlety svoje, tak to jsme věděli. Máma se tím hrozně trápila a nikdy to netrvalo moc dlouho, ale to je třeba věc, která mě hrozně naštvala na tátovi a kterou jsem mu prostě nemohl zapomenout. Z druhé strany, z chlapského hlediska to dokážu pochopit. Chlap se zblázní do nějaký ženský na chvíli. Ta chemie tam nějak zafunguje a prostě on nevidí, neslyší a jde za tím svým půdem, ale ublíží tím rodině, no. No a co vy dva na to, když hrajete spolu dvojici? Je to výhoda být manželem, nebo jak vy jste vůbec začali, nebo? No já jsem se svým manželem moc partnerských rolí nesehrála. V Pardubicích ve svém prvním angažmá a přesto, že spolu jsme už ve třetím společném angažmá. V Pardubicích jsme spolu hráli jednu mileneckou roli, pak již myslím mileneckou, v žádném případě později. Byla to Strindbergova královna Kristýna, no a mám takový pocit, že ta se zase nám stala osudnou. Čím? No tak pomenovali jsme po ní naši dceru. Táta s mámou, to bylo úžasné, jak byly fáze v životě, kde byly naprosto zharmonizovaný, kdy se škádlili a bavili jak malí děti nebo jak studenti. A pak byly zase fáze, kdy byli vůči sobě velmi chladní a vlastně spolu téměř nemluvili. Tak základně asi, co bych řekla, je to, že ten vztah nikdy nezmrtvěl. Že tam prostě nebylo takový to, že ty lidi už si nemají co říct nebo vlastně přestanou mluvit, protože je to v každém z nich mrtvý. Tohle já mám pocit, že nikdy nenastalo u nich. A proto taky chápu, proč furt měli pocit, že má smysl teda spolu bejt z nějakého důvodu. Dítě, Agamemnone pro Bůh! Při tvých kolenou a bradě, prosím. Při tvé šťastné pravici. A co chceš ode mě? Propustit na svobodu? Myslím, že si uvědomil, jakým způsobem ublížil hlavně mámě. My jsme byli ještě hodně malí na to, aby jsme si uvědomovali, co se děje. My jsme se to dozvěděli v podstatě díky tomu, že máma už byla na tom tak špatně, že se před námi prořekla. To jsme se dozvěděli s Kristýnou prostě úplně náhodou, že táta někoho má, protože máma nás do toho nikdy nezatahovala, nikdy nás s tím neobtěžovala, protože jsme byli ještě malí, ale trápila se tím hrozně. Ta síla, kterou ta máma měla, ta její obrovská lví noblesa, její obrovská velkorysost, s tím se prostě člověk narodí, to vás nikdo nenaučí. A myslím si, že to byl ten důvod, proč všechno přestála. A ten táta zase dobře
věděl, koho vedle sebe má, a taky věděl, že takový lidi se neopouštějí, takový držáci. Proto táta nikdy, myslím, ani náznakem, ať měl různý avantýry, neuvažoval o tom, že by odešel od rodiny, o tom jsem já přesvědčena. A to vlastně ta máma věděla taky. Kvůli které postavě musel schodit svůj charakteristický plnovous. Mě nechali toho kníra, takže jsem vypadal jako sňatkový podvodník. Manželce Věře Galatíkové stál během jejího boje s rakovinou po boku. Jakou stopu v něm zanechalo manželčino dlouhé a bolestivé odcházení? Chytněte se za ruce všichni, tak jsme to dělali s babičkou. Sledujte televizní životopis Ladislava Freje. Ladislav Frej měl tu smůlu, že se světem velkého filmu se potkal až v 70. letech, kdy československá kinematografie byla taková, jaká byla. Po nové vlně 60. let prudký pád točily se průměrné, spíš podprůměrné detektivky, blbá budovatelská dramata a výjimečné komedie. Ovšem Ladislav Frej do těch výjimečných vodlíčkovských, macourkovských komedií nezapadal. On byl spíš typ dramatického herce s takovou prchlivou povahou, kterého se spíš okolí bálo, a to není postava přímo pro komedii. Odevzdejte zbraně oddílu, který je odveze, a opusťte pevnost. My máme odevzdat naše zbraně a opustit naši pevnost? Je to rozkaz. Já jsem nikdy nepatřil do takový ty sorty těch nerců, abych byl obsazovaný do filmu. To jsem spíš dělal v té televizi, tam jsem toho natočil hodně. Dál prosím nechoďte. Máte tam u něj doktora? Zatím nejde, jsem sanitka. Já bych se na to podíval. Zásadním obratem v životě i profesní kariéře Ladislava Freje je určitě Karel Sova. Známá to postava ze seriálu Nemocnice na kraji města a ještě známější hláška Karel pije. Kejtaj to pití, sakra! Ta nemocnice, ta mě nějak vyhodila v té televizi do povědomí diváckého i teda toho, že jsem byl obsazovaný a že jsem v té televizi toho hodně natočil. Ostatní operace sice probíhaly na vašem primariátu, ale byly realizovány jinými a předtím, což jste ve své práci neuvedl. Je pravda, že část těch operací prováděl můj otec a že jsem ty poznatky získal od něho. Tak my jsme se s Ladislavem Frejem jako postavy, on lékař a syn pana Chudíka, neboli našeho primáře, a já jako Huňková sestra. Jsme se vlastně nesešli, byly to jen takové bez dialogu setkání. Když nepoznám takovou deformaci, kejčele banální, tak se do toho nepletu. Skutečně mě tady urážíte, protože neznáte ten případ a nevíte, že ten pacient... Ale co neznám, co nevím? Že ten pacient má těžkou srdeční vadu. Krom toho je těžký diabetik a operace u něj nepřipadá v úvahu. Ale já si výrazně vzpomínám na událost, kdy nás, protože ten seriál se proslavil po celé Evropě, pozvali Maďaři na takové defilé na ohromném fotbalovém stadionu. Tvrdili, že to je největší stadion světa, to já nevím. A tam jsme projížděli za úplně obsazených tribun na takovém otevřeném luxusním automobilu. Byl tam Pepa Abraham, Andrea Čundrlíková, já a právě Ladislav Frej. A tak jsme seděli a kynuli jsme těm tribunám a oni pískali a křičeli. Svět chce, aby se člověk tvářil jako, že se nic neděje. Ono, radši předstírej, že je všechno v pořádku. Jenom nikomu neříkej, jaký máš trouble. Tak se měj hezky. Ty taky. Když jsem byl malej, tak tohle se stávalo v jednom kuse, že tátu zastavovali lidi na ulici. A já jsem se strašně styděl. Já jsem se za naše styděl, že lidi poznávají. Až ty budeš tak stará jako já, no. A já budu tak starý jako táta, tak mezi náma splane boj. Mezi náma plane nějaká bitva? No samozřejmě. No totiž ona by splanula. Kdyby jsme jeli ve společném ringu, víš, kdybych já byl tvůj sekundář a ty můj primář. Pepiku, já už to nemůžu vydržet. 3 roky to trvalo. A dneska to máme černé na bílé. Úředně nám oznamují, že podle zákona je Pepík natrvalo naším synem a že se od teďka jmenuje jako já Josef Marek. Na konci 70. a začátku 80. let hrál Ladislav Frej za sebou několik rolí tatínku a bylo to poměrně v odlišných filmech. Co tě to prosím tě napadlo? Z ničeho nic se sebrat a pustit se do světa. Dovedeš si představit, co všechno se mohlo stát?
Pominul bych film Julek, kde hrál tatínka Julia Fučíka, kterého hrál Filip Renč. Spíš bych se zmínil třeba o filmu Chlapi nepláčou, kde hrál tatínka adoptovaného synka. Čekají nový přírůstek do rodiny a ten synek se s tím úplně dobře vyrovnává. To je film Josefa Pinkavy. Myslím si, že to je jeden z nejlepších filmů Josefa Pinkavy, které kdy natočil. Nebylo to ani jako v ředitelně, ani jako hadrabu v kuchyni. To jsem rád. Ahoj. Líbí se ti? Jsi nejlepší ze všech tátů, co jsme kdy měli. Fakt. Jedinej, co za něco stále říká mám. Potom je tam Dívka s mušlí, tam zase hrál tatínka, který se s tou rodinou moc nevyskytuje vlastně vůbec. Zase úplně jiný film, sociálně trošku zabarvený. Když tě nejvíc potřebovala, tak ses na ní vykašla. Prosím tě, co pak to jde? No řekni, co pak to jde pořád někoho vytahovat z bahna? Určitě jde o nějakou klukovinu. Teď je to ještě dítě. Prosím tě, dítě. Je dost velký, aby mu bylo divný, že ses tam léta neobjevil. A asi ta nejslavnější role tatínkovská, kterou všichni známe za Trnkovým keřem, poslední díl té šumavské trilogie. Začínáš být nervózní, co? Že se s ním máš setkat po takový době. No, to jsem a taky proto, že jezdíš jak blázen. Za Trnkovým keřem, to je tak trošku danajský dar pro herce. Na tom filmovém plátně se vyskytujete strašně málo, ale musíte být milimetrově přesný, protože když neodvedete tu svoji práci tak, jak máte, tak celý film se zhroutí jako nějaký hrad z karet. A to myslím, že tady v tom zkoušce Ladislav Frey obstál, protože ta klíčová scéna, kdy se ten klan rozhádaný strakových, hajných straků nějakým způsobem udobří otec se synem přes vnuka, tak tam to funguje a myslím si, že ten film i díky tomu má nějakou nadčasovou platnost. A ty filmy se budou neustále vracet a znova promítat. Já věděla, že mě poznáš, René. Promiňte, já nevím. Ale proč tak formálně, příteli? Říkej mi Klaudie, jako ten král. A Klaudie? Nemusíme se přece stydět za to, že jsme se kdysi milovali. Milovali, madam? K Ladislavu Frejovi neodmyslitelně patří Věra Galatíková. Překvapivě to není jeho první žena, ani první manželství. Do osudového setkání se stihne za pouhých 10 let třikrát oženit a třikrát rozvést. Já jsem se poprvé oženil, vlastně ještě když jsem byl na škole. Moje první žena byla Dáša Sklenaryková a s tou jsem měl prvního syna Davida, který mu je dneska 49, mu bude letos. No ale mezi tím se přihodila taková věc, že jsem v zablbě mluvím o tom. Jsem utěšoval jednu kolegyni, která se nešťastně rozešla se svou láskou a plakala mě na rameni a plakala mě tak dlouho jsem ji utěšoval, až to došlo k té neutěšené situaci, že jsem se rozváděl. V 68. roce Dáša s tím Davidem odešli do Švýcarska, kde teda jsou do dneška. A já jsem měl druhou ženu, Gábinu Wilhelmovou. To bylo takový divoký manželství, takový italský bych řekl až skoro, který taky neskončilo dobře. Neskončilo to dobře. No tam vlastně začalo jakýsi jiskření už s Věrou, ale ta odešla potom do Prahy, do Činoheráku a já nevím, že bych se cítil zhazený, no ale přišla do angažmá Evelina Štajmarová, krásná ženská, se mě líbila. Prostě najednou jsme byli manželé, no. Když jsme odcházeli z těch Pardubic a já šel do Ostravy, ona tam šla se mnou, ale ona neměla stálý angažmá. Tak jí se tam strašně v té Ostravě nelíbilo. A víceméně teda jsme se začali hádat a jednoho krásného dne jsem přišel domů a pokoj prázdnej a Evelina odjela do Prahy. Ta soudkyně, co nás rozváděla, si nevšimla, to bylo takhle nějak na jaře, ale Evelina měla na sobě takový kožich a ona si nějak nevšimla, že Evelina už je v jiném stavu, asi ve 4. nebo 5. měsíci, ale ne se mnou. No ale mezi tím už přišla do jiného stavu Věra s Kristýnou, takže oni nějak s tou Evelinou snad rodili skoro současně. No a narodila se Kristýna a pak už to bylo všecko v pořádku, pak už jsem se uklidnil a
Už to bylo všecko v nejlepším pořádku. Jaký je to pocit rád s vlastní ženou bývat? No, v našem případě se vždycky vloudí víceméně ostych do toho partnerského vztahu na jevišti. Patrně je to tím, že se tak dobře známe ze soukromě, že říkáme, co to na mě hraješ, na to nevíš, když jsi úplně jiná ve skutečnosti. Ne, a jak naopak. Je to, jak a je naopak. Herec působící jako vyrovnaný muž bojuje posledních 20 let s nemocí, nad kterou je těžké zvítězit. Endogenní deprese jsou způsobeny chemickou poruchou v mozku a proto bez lékařské pomoci neodezní. Já mám pocit, že to je věc genů. Můj otec, já jsem na něm nepozoroval nějak, že by měl vyloženě depresivní stavy, ale jeho otec, dědeček, teda můj, kterýho jsem nikdy nepoznal, protože se zabil, usmíkal jeho koně. On byl kočím a otec mi o něm vyprávěl a vždycky říkal, no víš, otec byl kvartální, prostě byl v kvartálech. On nebyl jako nějaký alkoholik průběžnej. A já, když takhle zpětně o tom přemýšlím, tak mám pocit, že v těch kvartálech nějak přebíjel svoje nějaký tyhle ty stavy depresivní. Tenkrát se to vlastně neléčilo. Lidi se za to styděli. Jako když se řeklo o někom, že je psychicky nemocný, no tak jsi blázen, tak patříš do cvokárny. A lidi si za to styděli a ani nechtěli vyhledat třeba lékařskou pomoc, což je strašná chyba, protože v tomhle si člověk sám nepomůže. Musí ho vzít do ruky teda ten psychiatr a musí mu dát něco, čím mu pomůže. To nejde zvládnout bez prášku, nejde. Do dneška pravidelně beru antidepresiva. Laďa taky tento zdědil, bohužel po mně. No, mrzí mě to, ale co se dá dělat? Dá se s tím žít, dá se s tím i hrát, dá se s tím normálně existovat, ale bez toho ne. Kdo si myslí, že se ty deprese zbaví sám a že pojď, pojď mezi nás, napísek, to je vůbec to nejhorší, co může být. Na ty depresivní stavy ještě do sebe nalít nějaký alkohol, protože to je definitivní. Teda hřebík do rakve. Když ten stav na člověka přijde, tak nejste schopný stát z postele, nejste schopný pohnout hlavou a jít s prominutím na záchod třeba. To jsou svinský stavy, to nikomu nepřeju. Seriál Malý pitaval z velkého města je mezi kriminalisty jeden z nejcennějších, protože tu kriminalistickou práci popisuje poměrně věcně tak, jak opravdu vypadá. Dostat roli šéfa tady toho kriminalistického týmu bylo velké štěstí a myslím si, že Ladislav Frej byl pro něj přímo ideální. Takový ten typ věcného, rázného chlapa, který umí zařvat, ale který má také pochopení pro jednotlivé slabosti nebo i přednosti svého týmu. Kolik vám to potřebujete? 48 hodin. No to není málo, tak sebou hoďte. Velká nespokojenost. Dost. Kam jdeš? Náčelníkovi, aby nám někoho přidal. Tam došlo k takový komický situaci, když teda řekl, že já budu dělat šéfa ty kriminálky a oni řekli, no ale on má fousy, to je vyloučeno. Takže jsem přišel na první natáčecí den a pan Sklenář, maskér, který to dělal, tak posláč říkal, pan Frej, nedá se nic dělat. Prostě oni nedají, jinak oni říkají, že tahle ta šajba, že nemůže mít fousy. No a tak mě volili a nechali mě kníra, jako úlitba a režimu a mě hlavně, že mě nechali toho kníra, takže jsem vypadal jako snědkový podvodník. V těch podniků není tolik, aby jsme za nima nemohli zajet osobně. Zítra to chci mít na stole. Tam byla atmosféra ohromná, protože jednak nás to všechny strašně bavilo. Jednak režisér Dudek to byl tvrdý profesionál, který vyžadoval naprostou připravenost. Já to měl nejdál. Že by se někdo nenaučil text, nebo neuměl text, nebo přišel pozdě. Vůbec nic takového tam absolutně neexistovalo. A dělá tady pomocní dělníka takový debilní ubožák. Viděli jsi okna ubikací, popadl kurlu a šel. Je to jistý, že je to on? No určitě. Našli u něj i ten se stopou krve. Tak dlouho se s tím plahočíme a na konci všeho jeden kretén. A já na to hrozně rád vzpomínám. Jednak to dávají furt, já už jsem to viděl moc krát. A je to vidět, jak se to
pořád lidem líbí, takže bych si přál nejenom sobě, ale i jemu, aby jsme hráli v takovýchto hezkých věcech. Mně se to líbí. Co? Prověříme všechny pracovníky jednotlivých podniků, kteří sem za svými zaměstnanci přijíždějí. Komu si předal velení? Macher padnul. Feldwebel Grote taky. Tak velí Hoferik. Hoferik? Kapral Hoferik? Jestli se Ladislav Frej na něco českým filmařům hodil, tak na historické postavy. On má v sobě něco z té staré doby, takové to opravdové mužství, kdy chlap je chlapem, před ničím neuhýbá, třeba má i nějaké slabosti, ale je to prostě chlap. Takže už se nestřílí, to přece neznamená, to že... Velice dobře, co to znamená, pane Králové. Pálka si pluk padl proto, že ho váš nesmyslný rozkaz zbavil řádného velení. Cíglere, jste mi povinován. Přísahal jsem císaři. Pane Oberstleutnante, vaši zbraň. Budete si ji ode mě muset vzít sám. Dneska už v tom 20. století to mužství se posouvá někam do nějaké té zjemnělé polohy a proto myslím si, že byl Ladislav Frej často využíván do tady těch historických postav, ať to byl rakouský nějaký plukovník v historickém dramatu Signum Laudis, nebo ať už to byl malíř Marolt ve filmu Jára Cimrman ležící spící. Cimrmane! Járo! Jsi to ty! Marolde! Lučku! Kde se tu bereš? Jedu z Paříže. Tomu říkám štěstí, musíš okamžitě se mnou. Panoráma. Bitva u Lipan. Ty spadneš, křižíku. Podívej. To není obraz v rámu, na stěně, v galerii. Tady jsi přímo v tom. Cítíš ten magický prostor? Na dosah ruky tu máš věci, na které bys mohl sáhnout. Ty se opovažuješ přijít mi na oči? Plevo! Zrádce! Kryso! Tak můžeš tu veš mít u sebe! Nech toho, prosím tě! Vydej mi ho! Nebudu se cítit bezpečný, dokud tu krysu nezašlápnu! Uklidni se, kochane, pod mou ochranou! Urážíš mě! Jak můžeš držet největšího nepřítele našeho rodu? Právě proto. Oldřicha Božena se točil hlavně v době vinobraní ve Valticích. Takže to bylo namáhavé natáčení. Ne, teďka vážně. Bylo to hodně náročné, protože jsme točili vlastně hodně nočních záběrů a pan režisér Vávra měl neuvěřitelnou sílu a energii, kdy my už jsme kránu všichni omlívali a on pořád křičel, že teda máme přidat. Když se přiblížím k ženám, ujímají mi pohledem a plivají před sebe, jako bych je chtěl usknout. Žuto, odpust mi. Vzpamatuj se, kníže. Byla to taková tichá osoba, tichá osobnost a musím říct, že do dneška miluju jeho smysl pro humor, úžasné glosy a ironické poznámky, ale vlastně jsme se nikdy tak jako neskamarádili, nezblížili jako třeba s jinými kolegy, protože on se vždycky držel tak stranou a já ho mám hrozně ráda, ale byl vždycky takový tichý jinde. Ne, já ne! Pro boha, bratře, nechte hry! Juto! No pro naše přátelství, zastaň se mě! Ne, bratře, ne! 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 Tereska mi nechtěla dát mrkev. Ta je ale lakomá. Tak mu ten nos uděláme z něčeho jiného. Co? Synové a dcery Jakuba Skláře byla, jak už to v té době bylo zvykem, u Dietlových seriálů přehlídka těch nejlepších herců. A ačkoliv dneska je tomuto seriálu trošku nasazována psí hlava, já myslím si, že Dietl ve své době prokázal ohromnou odvahu, protože v tom seriálu je hlavní záporná postava komunista, což bylo do té doby něco nevídaného. Jo? To bylo průlomové, ať se nám to dneska líbí nebo ne. Vy teda chcete dělat na naší huti? Ale kde pak, slečte, já tady nechci dělat. Já jich chci koupit. Yeah. Ladislav Frej tam dostal, myslím si, takovou ne velkou, ale vděčnou roličku jednoho z nápadníků Jakubových dcer, takového bohatého, který vlastně ukazuje pestrost toho tehdejšího světa, to sociální rozvrstvení. A myslím si, že to svoje sklíčko v té mozaice jako stvárně s přehledem a jistotou sobě vlastní. Já nevím. Milostivá paní, já vám přísahám, že to bude šlágr sezóny a že v Praze se o albrechticky malovaný sklo poperou. A kolik byste mi toho skla, který se poperou, do pondělka mohl namalovat?
No, tak kdybych měl barvy. Zítra je budete mít. A nějaký náčiní? Vy nemáte ani vlastní štětec? No, tak to víte, válka. A pak taky, jak jste utíkal. No, to taky, ale zatím mi to stačí. Osudový vztah poznamenává nemoc. Paní Věra bojuje s rakovinou plic. 21. prosince 2007 jí podléhá. Když Ladislav Frej hledá vhodné místo pro uložení ostatků své ženy, řídí jeho kroky zvláštní náhoda. Motolský hřbitov nabízí jedno volné místo a Ladislav Frej jej dobře zná. Před televizními kamerami do téhož hrobu pochoval svého seriálového otce, primáře Sovu, Ladislava Chudíka. Skutečný život Ladislava Freje se definitivně propojuje s jeho nejslavnější hereckou rolí. Do hrobu ukládá paní Věru i její maminku. A za náhrobní desku vysadí ibišek z jejich domova. Tak vezmeme babičce slunečnici, jo? Si myslím já, že veškerý nemoci pramení zevnitř, že prostě nemoci, které přicházejí ve stáří, to jsou přesně ty věci, které nás dobíhají, které jsme si odžili, neodžili, které jsme se snažili někde zahrabat, zapomenout na ně, tak vlastně jako kdyby se zhmotnili v té nemoci všechny tyhle věci. Maminka odcházela dlouho, ona prodělala takovou léčbu jmelím, injekce, které prodloužily život. A myslím, že ho i zkvalitnili. Oni ji dávali po operaci opravdu pár měsíců. A pan doktor Bouzek, který propaguje tady tu metodu, tak ji prodloužil život asi o 2 roky. Takže maminka tady byla ještě dlouho, ale už se to zhoršovalo, ten stav. Táta tam s ní byl, já jsem tam jezdil tak jednou týdně do Hostivice za nima. Takže já nevím, co tam všechno probíhalo, ale muselo to být těžký, protože máma už potom ani nemohla být ven z pokoje a táta tam furt u ní byl. Maminka umřela těsně před Vánocema. Umřela 21. prosince, což je taky zajímavý, že to je vlastně ten zimní slunovrat, že člověk je energeticky i psychicky vlastně úplně nejníž. Tak, ahoj. Já jsem tátu přemluvila, že jsme vlastně odjeli na chalupu, protože jsem nějak doufala, že toho tátu rozptýlíme, nebo já jsem hlavně nechtěla, aby byl sám. A vlastně na Silvestra ráno jsme se objali a táta mi řekl, že jede zpátky domů, že jede do Hostivice, že nechce, aby tam máma byla sama. A já tomu úplně rozumím, protože to strašně dlouho trvá, když někdo takhle odejde, než vlastně ta přítomnost toho člověka vyprchá z toho místa, kde spolu žili. Takhle pohromadě, jak jsme tady dneska, tak to jsme tady nebyli dlouho. Takže dneska jsme se ti tady sešli celá rodinka. Hodně ho to, myslím, dostalo, zvážnil trošku a myslím, že si s mámou taky hodně povídali a že si asi hodně věcí ještě stačili říct. Chytněte se za ruce všichni. Tak jsme to dělali s babičkou, tak jsme se všichni drželi za ruce. Já si myslím, že táta se jí asi za spoustu věcí vnitřně omlouval. Asi se jí omlouvali nahlas a že si spolu spoustu věcí ještě stačili vyříkat. Rok po smrti paní Věry se Ladislav Frej začal ve společnosti objevovat s novou, mladší přítelkyní Gábinou. Jak jeho blízcí přiznávají, je to muž, který nedokáže být dlouho sám a ženu k životu potřebuje. Čas oponou trhnul a Láďa Frej si našel přítelkyni nebo partnerku. Láďa Frej je jeden z mála herců po 60, který u nás, když ho obsadíte do role, která vyžaduje nějaký partnerství nebo vztah k ženě, nebo dokonce i intimní vztah k ženě, tak to není směšný, ale je to věrohodný, je to normální, je to přirozený. Seznámili jsme se u mě v práci, v restauraci, kde jsem pracovala, kam pan Frej chodil s paní Galatíkovou.
Když paní Galatíková onemocněla, tak jsme s panem Frejem prožívali tu její nemoc a tak jako jsme se zblížili spíš přes tu její bohužel smutnou diagnózu. Tím, že jsem teda já byla sama a pan Frej sám, tak asi po roce jsme se tak nějak zblížili víc, že jsme pořád si tak jako povídali po životě a tak o všem smutným i hezkým. Tak přeskočila jiskra, teď jsme spolu 3 roky, bude v listopadu 3 roky, kdy jsme vlastně spolu už jakoby partneři. Já jsem strašně rád, že si táta našel novou partnerku, protože mu nesvědčí být sám a jsem rád, že ji má. Já jsem ji osobně přijal úplně bez problémů. Každopádně je hrozně charismatický, má nádherný hlas. Já miluju jeho hlas, je galantní, je pozorný, je prostě vnímavý k ženě, že vypozoruje veškerý přání. Myslím si, že je šťastný, že je spokojený a že po tom, co byl rok sám a co si prožil asi takový docela asi duševní muka po tom odchodu té mojí mámy, tak teďka má prostě člověka, s kterým si může sdělovat věci a prožívat spolu dobrý, zlý a to je dobře. No. Ladislav Frej nějak velmi souvisí se slovem velkorysost. Je přemýšlivý, je cudný, má podměšilý humor, ví o nejzvláštnějších tajemstvích, ale ta tajemství spíš tají, než že by je chtěl ukazovat, umí milovat. Víte, já si pořád myslím, že Láďa je z generace těch nejenom herců, ale lidí, pro který neztratili smysl pojmy, jako je čest, jako je pravda a lež, jako je spolehlivost například. To Láďa ctí a je to vidět na jeho chování, na jeho jednání. Já bych mu nechtěl teď mazat med moc, jo? Protože jsme lidi a chybující a tak dále, ale to je to, co třeba mě na něm inspiruje a co já se od něj můžu jenom učit. Já miluju jeho smysl pro humor. On má totiž velmi jaksi svérázný smysl pro humor, a který já sdílím taky. A v roce 2005 jsme si potykali a já si Ládě moc vážím za to, jaký je a jaký právě má smysl pro humor a jak si váží mladých kolegů, že vlastně je ke všem stejně přísnej. On je komplikovaný ve své duši, prožívá velice tvrdě svoje vnitřní zápasy a boje. Přitom je velký cholerik, kdy rychle vypíjení a potom teda dochází k uklidnění. Táta je vždycky připravený nám pomoct. Má nás strašně rád, já ho miluju a v podstatě se na něj nemůžu zlobit, jo. I když bych třeba mohl mít důvod být na něj naštvaný za nějaký věci, jak se choval třeba k mámě v určitý období nebo tak. A když měl svůj cholerický záchvat, nebo když prostě nadával a byl naštvaný za maličkosti, nebo když křičel u nedělního oběda a všem zkazil prostě víkend, tak to jsou věci, za které bych se třeba na něj mohl zlobit, ale prostě on je takovej. A já ho mám i přesto všechno prostě hrozně rád.